Pěkný den dámy a pánové, pojďme se společně podívat na zadání pro následující týden projektu 52 fototýdnů, tentokrát týden, který začíná v pondělí posledního května, no a pokračujeme samozřejmě zisky až do té další neděle, během tohoto týdne můžete fotit a nahrávat svoje snímky a my se teď podíváme na to, čeho se ty snímky budou týkat, respektive co budeme vlastně fotografovat. První důležitá věc, vykopáváme zase další troj téma a bude vám pravděpodobně velice jasné, čeho se tato tři témata budou týkat. Nebudeme mít žádné restrikce z hlediska e, nějakého objektu nebo něco takového, ale budou to restrikce tentokrát spíše technického charakteru. Pojďme se podívat na to, o čem mluvím a aby to bylo úplně jasné, tak začneme troškou nechci říkat teorie, ale podíváme se na to, jak funguje jedna nesmírně důležitá věc, kterou fotografové používají, ať už během postprocesu, nebo během fotografování, a tou je histogram. Takže dneska si teďka dáme dvě minutky o histogramu a potom budeme pokračovat dál. Histogram je tady tahle věc v pravé horní části, ať už jste v Zoner Photo Studio nebo v Lightroomu, vždycky tady najdete. Nebo v podstatě v jakémkoliv jiném editačním programu. Některé možná budou vyžadovat, abyste si otevřeli nějaké okno histogramu, ale vždycky ho najdete. Stejně tak ve fotoaparátu uvidíte histogram, pokud se budete dívat na náhled fotografie, a většinou, jak je to nějaká šipka dolů, pokud máte zobrazený ten náhled, tak vám otevírá další informace o té fotografii, a jednou z těch informací bude určitě také histogram. Takže histogram, najděte ho, kde uznáte. No a co, uzna, co vlastně označuje histogram? Histogram je v podstatě takový rozpis toho, jak moc každé fotografie je jak moc těch detailů nebo těch, těch bodů v té fotografii je umístěných ve Tmavé části ve světlé části ve středních tónech. To znamená, tady tohle křivka nám vlastně zobrazuje nebo ukazuje množství těch bodů nebo těch oblastí na fotografii, řekněme, které se nachází v nějaké tonalitě té fotografie. To znamená, tady na levé straně máme to úplně černé na fotce, no a na pravé straně budeme mít zase úplně bílé plochy. Nebo bílé body nebo bílé oblasti. Tady na této fotografii, když se podíváme na vývoj toho histogramu, tak vidíme, že napravo v té úplně černé toho není moc. No a když se podíváme na ten snímek, tak vypadá to, že nějakou úplně černou máme zde, nějakou tady. Není tady toho moc. Pak tady máme hodně bodů v nějaké, řekněme, tmavší. Tmavších odstínech. A musím říct, že tady máme dost tmavé v tom svetru, pravděpodobně něco tady ve vlasech, něco v těch očích, něco tady ve fousech a tak dále. Takže té tmavé je tady relativně dost. No a pokračujeme v těch středních tónech, tady toho moc není, protože vidíte, že je to buď tmavé nebo světlé. No a pak, když jdeme k té světle, tak tady toho začíná hromada přibývat, protože tady máme to šedé pozadí. No ale není tady úplně zase nějaká zářivě bílá, protože to pozadí je opravdu šedé, není bílé. Pokud bychom tady přešli do modulu Develop a ukázali si, co se stane, pokud budeme tu fotografii editovat, tak pokud uh, přidáme těch tmavých ploch, tak vidíte, že se nám ten histogram začne výrazně vlastně posouvat na tu pravou stranu, a uh, teďka tady máme. Vlastně nic není bílé, nic není tady na té, pardon, na tu levou stranu, nic tady není na té straně světlé, protože tady máme jenom velký černý flex, to je tady ta výrazná špička, která valí nahoru. No a potom tady máme nějakou šedou, to jsou tady ty střední tóny vyobrazeny. Tak, pokud bychom se posunuli na druhou stranu, naopak, tak vidíte, že jak se posouvám, tak ten histogram, tady nám ta šedá nám valí doprava, aby se z ní stala vlastně úplně ta zářivá bílá. Jakmile se z ní stane bílá, tak tady dochází k přepalu. Vidíte, že už to vlastně nemá kam jít, takže se nám tady vytváří opravdu, opravdu přepal. A i takhle tady žádný přepal nemáme. No a teďka víc a víc těch vlastně bílých bodů mizí tady v téhle z té jedné linky. Se úplně na kraji toho světlého histogramu a ta křivka nebo těch bodů je tady tolik, že nám vlastně nestačí ani ta výška toho histogramu na to, aby jsme je všechny zaznamenali. No a když to budu posouvat dál a dál a dál, tak těch bílých nám tady prostě přibývá a skončíme u toho, že vlastně. Uh, máme jenom bílou, takže tady máme všechny všechny ty detaily uh, téhohle snímku, jsou nadspány tady v té poslední části v toho světlého, v té světlé oblasti, no a uh, je tady pár nějakých takových teček, což jsou tady ty zbytky té kresby, které zůstaly ve fotografii. Takže uh, ten histogram uh, v podstatě zaznamenává, kolik. Těch bodů, kolik těch pixelů, kolik těch oblastí je v té tmavé části, ve středních tónech nebo ve světlé části. S se tady ukážeme ještě pár fotografií, na kterých si vysvětlíme, o co tady jde. Já tady můžu dokonce upravovat v Lightroomu i to, že chytnu přímo ten histogram, takže pokud chytnu tady tuhle tu část, tak budu upravovat co? Budu upravovat ty tmavé části. Takže vidíte, že tady můžu třeba ty tmavé části posunout, nebo je naopak zvýraznit, můžu je posunout do světla, nebo naopak zvýraznit, tady můžu chytnout střední tóny, pokud je posunu na tuhle stranu, tak z nich udělám tmavší, pokud je posunu na druhou stranu, tak z nich udělám světlejší. A můžu pracovat třeba přímo s tím histogramem a používat ho k editaci. Ale on v podstatě jenom kopíruje tady tyhle ty oblasti, kopírují vlastně to, co máme tady. Vidíte, že když tady najdu na světla, tak se mi zvýrazní tady ta část světla, když najdu na stíny, zvýrazní se mi tady tato část stínů a tak dále. Uh, takže, když se podíváme na tenhle snímek, tak tady ten histogram vidíme. Já teďka udělám to, že histogram zaklapnu a podíváme se na další snímek a zkusíme si představit, jak by tenhle histogram mohl vypadat. Takže, co tady máme? Jak jsme na tom s tmavými? Nějaké černé tady jsou, nějaké hodně tmavé oblasti tady jsou, takže na té, na té straně, kde jsou ty tmavé, tak něco málo tam bude. Je tady hromada středních tónů, je tady hromada tady ta kůra, vlastně obě ty sochy, všechny tady ty kameny, většina toho listí jsou střední tón, je to šedá barva. Takže v té šedé toho bude opravdu hodně a pak něco málo bude ve světle, ale nevypadá to, že bychom tady měli nějakou čistě bílou. I když ano, tady mezi těmi větvemi prosvítá nějaká bílá. Takže ten histogram by měl vypadat tak, že na začátku bude něco málo, pak tady budeme mít velkou linii uprostřed, a k té světlé bych čekal, že to zase bude lehce snižovat. Podíváme se, jestli je to tak. Máme tady hodně, hodně dokonce i v těch stínech, takže tady na začátku hromada stínu, tady máme pár těch ploch, které jsem říkal, tak jsou opravdu úplně černé. No a pak tady máme hodně tmavých středních a směrem k té světlé to opravdu klesá. Je tam pár jenom světlých částí. Znova ho zaklapneme a pojďme se podívat, jak bude vypadat tenhle ten snímek. Tady máme hodně černé, Hodně světlé, ale ne moc středních tónů. Takže budeme mít takový tvar, jak trosky, takové dvě věže, mezi kterými vlastně nic není pořádně. Aspoň bych to čekal. A je to tak. Takže máme tady tu černou, máme tady nic moc ve středních tónech, něco málo, ano, ale nic moc zásadního. A na konci máme špičku zase v těch bílých. Pojďme se podívat, jak to bude vypadat u barevných fotografií, protože teďka jsme měli černé, kde to je jednoduché, ta tonalita. U barevných fotografií se mi tady zobrazuje histogram, který vlastně e, to rozebírá podle kanálů. To znamená, každý ten barevný kanál e, tady má nějaké, každá ta barva tady má nějaké svoje zastoupení, takže vidíme e, vlastně e, červená, tady má nějakou světlou, to je tady tenhle ten slunečník, to je tady ta špička na pravé straně, a pak tady máme dvě takové tmavší, e, to je tady tahle, tyhle ty dvě špičky v těch spíš tmavších odstínech. Modrou, tady máme velice jasnou modrou, a zase mohli bychom si to takhle velice snadno rozebrat. Stejně tak tady u tohohle snímku. Máme tady výrazně tmavou modrou, to je ta špička v téhle části. A pak tady máme světlou modrou, to je zase ta špička tady na konci a tak dále a tak dále. Doufám, že to dává smysl. Pojďme si to vyzkoušet ještě jednou nebo dvakrát naposledy. Takováhle fotografie bude vypadat jak? Představte si schválně v hlavě ten histogram. Tahle ta fotografie bude Střední tóny, hromada hromada středních tónů, zase žádná, spíš možná do tmavšího, máme tady pár tmavých oblastí, ale v podstatě žádná světla tady nejsou na téhle fotografii. No a jak bude vypadat třeba takováhle fotografie, ehm, velice jednoduše. Hromada ve stínech a pak malé špičky ve světlech, což jsou vlastně ty pleťovky. Ale. Většina té fotografie se vlastně schovává tady. Když zase prosvětlíme, tak uvidíme, jak moc detailů se nám tady schovávalo v těch stínech. Opravdu je jich tam hromada obrovská. Takže. Uh... Tolik, tolik k tomu, jak funguje histogram. Doufám, že to je jasné během tady z těch asi pěti minut, kdy jsme se na to podívali. Protože následující tři témata se budou týkat histogramu. A my se k němu pak budeme ještě vracet několikrát zpětně. To první téma, které se týká histogramu, je. Že chceme spíš světlou fotografii. Neříkám, že chceme nějaký hajký nebo nějakou světlou fotografii. To jsou pak pojmy, které ano, jsou velice podobné tady tomu, ale já bych dneska chtěl, abyste se soustředili, nebo tento týden, abyste se soustředili na vývoj. Toho grafu histogramu. Takže co chceme? Je histogram, který tady nemá v podstatě nic v těch tmavých. Ano, může tam být nějaká linka dole, ale nemá tady nic moc dramatického a většina těch detailů je na pravé části. Takže může být něco ve středu, může to být nějaká rostoucí křivka, můžou tady být i nějaké kopečky, ale většina, většina těch detailů je opravdu v těch světlech. Je jedno, co to bude. Já tady mám nějaké ukázky portrétní, pardon nějaké ukázky portrétní, byly tady nějaké ukázky architektury, dá se tak vyfotit úplně No, proto jsem také říkal, že tady v podstatě nebudou restrikce nějaké objektové, e, takže mám tady prostě různé, různé ukázky, e, všimněte si samozřejmě, že většinou v nich dominují nějaké světlé barvy nebo e, světlá tonalita. Ale e, Důležitý je pro nás, aby, ta, aby, všechny fotografie, které budete nahrávat, nebo ta jedna fotografie, kterou každý bude nahrávat, měla takovýto vývoj, pardon, takovýto vývoj histogramu. To znamená, ve stínech nic moc, ve středních tónech nic moc a hromada tónů, pardon, hromada detailů, hromada pixelů, hromada ploch, hromada částí toho snímku ve světlech. Jedno, jestli to bude barevná fotografie nebo černobílá fotografie, to nechám naprosto na vás. Jenom dvě malé poznámky, co nechci, abyste fotografovali. Nerad bych, aby to vypadalo nějak takhle, kdy je, ano, část, velká část možná je tady na té pravé straně, ale přece jenom máme tady hodně také středních tónů. Chci opravdu, aby tady ty tmavé a střední byly spíše když zastoupeny, tak jenom trošku a většina byla opravdu nadspaná tady v té poslední části v těch světlech. A zároveň bych chtěla, abyste se vyhnuli tady těmhle s těm takovým těm výrazným kopečkům. To znamená, neměly by to být fotografie tady tohohle typu, kde máme nějaký ten výrazný kontrast. Mělo by to být opravdu Spíš málo, málo, málo a pak výrazná špička nahoru. Pokud tam bude přepal, tak mě to nutně nevadí, pokud bude dávat smysl, aby tam ten přepal byl. Je jedno, jestli to bude barevná fotografie nebo černobílá. Každopádně ještě poslední věc, kterou zmíním, těžší varianta bude bez portrétu, protože myslím si, že portrét tam tak nějak tady s tímhle s tím vlastně umíme dobře pracovat, ale chtěl bych, aby to bylo bez, bez portrétu, pokud se rozhodnete pro těžší variantu. Takže Takové zadání: soustřete se na histogram, nebudeme tomu říkat hajky, nebudeme tomu říkat nějak, ale zkuste prostě nadspat většinu těch detailů histogramu do té světlé části. Takové je zadání na tento týden: fotografujte květiny, fotografujte krajiny, fotografujte barevně, fotografujte černobílé, fotografujte zátiší, je to čistě na vás. Soustřeďte se ale primárně na histogram. Ať se daří.